ty vole, ty sáně, máme vodotěsný sáně normálně. Dorazil nám obchodník. Jo, to byl obchodník s těma sáněma, okej. Asi koupíme i slámu, ne? Když ona bude taková drahá. Co je tohle? Lněná tkanina, co je tohle? Len? Okej. Průměrná. No, koupíme všechno, prodáme ty věci, které máme a tenhle rok bych měl začít taky ještě, nebo už bych měl zase začít něco vyrábět. Koupíme všechno, len i lněnou tkaninu a i nějaký ten pazourek na 45. Na 50 koupím. A kosti bych mohl koupit. Kosti. Na 70. Tak, budeme mít za 70. Určitě, protože máme dřevěný harpun. Proč máme furt tolik dřevěných harpun? Oni ztratili hodnotu. To je zrada. Jakmile jsem se posunul do nového toho, tak ztratili hodnotu. Tak to jo. A je to vop věk, to znamená, tohle jsou věci z prvního věku a my jsme ve třetím věku. Takže a z druhého věku ty věci jsou ještě, nebo ty kostěné věci jsou ale furt z prvního věku. Okay. Prodáme i tyhle. Dá se to CTRL? Ne, nedá se to po 10. Ok, škoda. Necháme si nějaký do zásoby. Dvě harpuny prodáme asi. A krumpáč, srpy si necháme. Tak, tohle prodáme. A takhle za 70. Ok, dík, čau. Tím bychom si měli trošku vyprázdnit. No, moc jsme si nevyprázdnili, ale... Ale jo. On tam byl hodně ovoce, tam bylo daný. Tak, co vy vyrábíte? To znamená, teď budeme vyrábět už tyhle ty dřevěný, protože se nám úplně nevyplatí. A budeme vyrábět tyhle kostěný. Harpuny se nám vyplatí nejvíc, protože na to nepotřebujeme větev a stojí to stejně jako oštěp. Takže mi vyrobte... 4. Třeba, proč ne? Jo, akorát to trošku zrychlíme, dámy a pánovi. Skladovací stan, ten je plný. Ty jsou skoro všechny plný, ty bláho. Takže to bude chtít další stan. Jídla máme dost. Máme všichni hadry? Asi jo. Tohle vypadá, že nemá hadry. Ne, ten má stále kožený oděv. Proč máš pro boha kožený oděv? Tar oku. Jaký otužilec, ale. Ube, otužilý... Člověk, který nepotřebuje, anebo na něj prostě nedošlo, nebo nevyšlo. Ale mělo by být, máme kožešinový oděv, 21, máme populaci 21, takže si to nevzal. Hlavně máme nastavenou výrobu přesně na, už si to vzal, hurá. Přesně na počet, že obyvatel, což je skvělá mechanika. Hele, nový človíček. Takže si vám to vlastně... Že si můžete nastavit tu výrobu přesně na to, tolik lidí, kolik máte, to je fajn, to se mi líbí. To se jim povedlo. Hele, a další dva lidi, do prkínka. Nebo další člověk. To znamená, postavte mi, jednak mi pokácejte hrušeň, ne? Hrušeň si necháme, tuhle bvízku mi pokácejte a pojďte mi postavit další obydlí zde. Tak, narodil se nový člověk, ajajaj, už si to začíná tady to. A vzhledem k tomu, že už jsme docela daleko od toho, tak mi tady postavte další ohniště. Tak. A tady bychom si mohli postavit další ohniště taky ještě jednou. Co? No, to je možný. Co? Tady. A
Výroba nástrojů, něco novýho? Okay. Tak. Jenom jeden bodík. Potřebujeme opevnění, sakra, potřebujeme bodíky, potřebujeme něj bodíků. Tohle ta hranice je co? Ta hranice je jakoby to, co potřebujeme, abychom přežili? Myslím, že jo. Nebo to je jenom prostě 60, 120. Myslím, že jo. Ale jídla máme docela dost, jako. Jak jsme na tom s těma rybama tady? Jeden člověk. Tady dva lidi, jo, na rybolov. Tady je to plný, ale. Tady může lovit ještě. To je taky plný, tady jaký může lovit. To je v pohodě. Sání máme taky, si myslím, dost, takže to nemusíme úplně. Přežít to zim. Znalost, skvělé. Tady by to chtělo asi udělat skladování na fůru dřeva. Aby to bylo blízko toho ohně, aby nemuseli tak daleko, třeba, si myslím. Stavba, skladování, fůra dřeva. To jdeme už tak nějak jako... Myslíme už do budoucna, jo? Útok nájezdníků, ajajaj, to jsem přesně čekal. Dva nájezdníci. Hej! Zpět? Jo, ne, to je víc nájezdníků. Varkale, uteč! Jdou po tobě, Varkal! Sakra, Varkal tady sbíral něco a je po Varkalovi. Zabili Varkala. Všichni se sešli. Děti, zalezte. To útočí Amazonky, to jsou jenom ženský. To jsou jenom ženský normálně, to je nějaký kmen Amazonek tady. Mezi tím se nám zkazil chleba. Nech, ať přijdou. Ochusí naše. Ale jak běží. Zautočí na něj? Psi na něj, Víš, jsou nějaký odolný ty lidičky. Jo, ty psi. A co z nich spadlo? Nic. To je všechno? Jako žádný loot? Žádný loot, žádná truhla? Psi se nenajedí? Ne, nic, tak jo. Přišli jsme o jednoho člena. Kmenového. Tak, tohle to co? Výrobní libitovlí není omezen. Tohle to je... A teď je jaro, to znamená, by to měli sezóna výsevu je jaro. Dobrá, není tam nějaký příkaz na ten výsev? Tam bude příkaz na nějaký výsev, ne určitě. Sběr sísloviny, kácení stromů, nabírání vody, sběr větví, sběr lov, rybolov, sběr a sklizeň. Sběr a sklizeň, ale divokých rostlin, takže to je jedno. Okay. Počkej, tak je to jako vysetý, nebo to není vysetý? To podle mě není vysetý. Proč je to tady postavený? Odstranit rostlinu. To je asi vysetý. Dobrý. Už je zase to, jo? Taky moc jednoduchý to zasívání teda v tom případě. Já myslím, že co jsem si představoval, že jak to bude probíhat, je, že z těch plodin tady, který nacházím tady takhle jakože volně, já budu muset nějakým způsobem, jo, třeba seberu jich 10 a dostanu 2 semena. A postupně to takhle nazbírat a mít zásobu semen a ty pak vysázet a mít prostě svoji úrodu. Tak jsem myslel, že to bude. Ne, není to tak. Evidentně, teda. No ty nájezdy se určitě budou postupně zvětšovat. Což o to jako, ubránit se takovému nájezdu asi teďka není moc velký problém, ale spíš co je problém je, že když vám vychytají nějaký ty lidi někde prostě bokem, tak máte smůlu. Kosti vezmu všechny. Pazorky taky vezmu nějaký, tak.
Dobrá, co vám dáme teda? Oni mi neudělali ty věci, nebo co, co tady jako je? Co to tady jako je? Počkej, jak to, že jsou za pět už jenom? Jak to, že kostina... Jak to, že pazurkovej krumpáč je za pět a kostina harpuna je za deset? What the hell? No dobře. A mi to tady nikdo jako nevyrábí, nebo co? Nebo to vyrobili a už to zase použili? Okej, okay, kolik toho máme? Pojďte mi vyrobit zase nějaký luky. Pojďte mi vyrobit... Má se to vyrábět vůbec kopí, když... Nebo oštěpy. Když můžete mít luky a praky. Tam jde spíš o to, z čeho to vyrábíme, že jo? Ty kožešiny jsou zásadní, takže... Jo, a pojďme asi lovit, co? Něco. Něco, co něco? Něco tohle, protože furt to nemáme dokončený, kance? Ne, máme. OK, to nevadí. Samec, samice, samice. Ta je zraněná, výborně. Stará samice, výborně. Dospělý sob. Dospělý sobec. No, těch máme dost. Co potřebujeme? Mamuta, to už asi možná nenajdeme. Dva koně a jedno... Dva osly. Dva koně, dva osly. OK. Dva koně, dva osly, oslíky, dva oslíky. Co to je tohle? Co to daňci zase? Veledaňci. Kolik máme těch veledaňků? Dva. OK. Myslím, že máme nastaveno víc než dost teďka. Nebudou stíhat všechno lovit. Trošku nám klesá teda množství jídla, ale to protože jsem teďka nelovil půl jara. Ups. Těch políček bude asi potřeba víc určitě, ale to je zatím testovací provoz našeho JZD tady. Co je tohle? Co je sobu? Už jenom z principu. Ty pratury bychom mohli. Ale veledaňky jsme ulovili, výborně. Ty pratury, toho pratura nemáme. On je docela nebezpečný. A oni ho zvládnou. Co? Můžeme ochočit. To nosorožce máme, to jsme nakonec ulovili a je za něj ještě nějaký dvojnásob, ale to asi nestíháme už. Ježiš, tady je zvířat. Tady je zvířat. Hele, koně. Cool. Ale pojďme, nemůžu tolik lovit. Máme zadano moc na lov. Musíme počkat, až to ulovějí všechno. Jaro. A bude léto a budeme sbírat. To je krásný. Tady máme spoustu věcí. Je borůvka nám tady. Už máme léto. Noise. Sbírají borůvky. Hrušky sbírejte. Hele, vypěst, už to roste. No to je krásný. Tady máme ty. My máme oříšky. Myslím, že my toho sbíráme docela dost, toho ovoce, takže... tam asi není úplně potřeba... přidávat, protože většinou se nám to kazí. Stejně. I když máme další dva lidi. Sežena nová populace, hele! Bum, bum, bum. Co můžeme teda všechno? Podzemní těžba, došky, to bude nový obydlí, kopání studní, opevnění chceme teda, domestikace kos, tkaní, mosty a megalitismus, což je jako duchovno, okej. Okay. Dobrá, prioritně dáme teda pravděpodobně opevnění.
odemčeno opevnění. Odemyká stavbu základních obranných struktur, které používají k ochraně vaší osady před predátory a nepřátelskými nájezdníky. Tím také snižují ztráty na životech, výborně. No, já nemám ani tak problém se ztrátama na životech v rámci osady, ale spíš se ztrátama na životech v rámci těch lidí, kteří šli někam a zrovna se nachomejtli při nějakém boji, útoku. Palisády. Budeme potřebovat klády. Mm-hmm. Takže se jde kácet, hele. Tak, jdeme pokácet věci. Tady by mělo, tady je místa dost na dřevo. Více než dost. Jak to postavíme, hele? No tak je jedna brána bude určitě tady. To je více než jasné. Druhá brána bude možná tady, protože sem, prima chodíme dost často sem, primárně. A třetí brána by mohla být někde tady asi. A čtvrtá brána by mohla být tady někde, ale to je otázka, kam se chci moc rozšiřovat. Já vůbec nevím, jak ta stavba jako probíhá. To tady jako funguje. Co tady máme? Samec, samice, okej. Okay. Tohle mi pojďte taky nazbírat, ale máme nějak málo jídla. Ale my jsme zadali spoustu lovů, tak bychom měli mít spoustu jako masa, ne? Kde jsou všichni jako? Vidím takhle naše? Jo, vidím, ale blbě. Chtěl nějak jako líp vidět všechny. Koně potřebuju. Kácíme. A mě zajímá, jak to vypadá. Brána. No tyto temy musí být samozřejmě před bránou, to je jasný. A počkej, máme jako dovnitř, no ven to bude pravděpodobně, že jo. Počkej, ta šipka znamená co jako? Kam míří ven. A dáme první sem třeba. Uvidíme. Zkoušíme. Hlavně zdi, jak se staví. Schválně. Palisáda. Klikněte a podržte pro umístění. Je takhle. OK, to není špatný. Jo, ale nemůžu pokračovat. Na to bude potřeba hodně dřeva. Hele, jak oni si k tomu i vozejí ty suroviny, to je dobrý s těma sáníma teda. To ale postavím ještě jedny pravděpodobně teda. Protože oni to dost využívají. Jasně. Tohle bude teda pekelná stavba asi. Z produkce stále nic jako novýho zajímavého nemáme. Uvidíme. Domeček by to chtěl další teda. Pro jistotu. Abychom měli. Co to je bříza? Dub. Haha. Vždycky. Haha. Máme dost ovoce. Nějaký ryby. Proč mají tak? Proč? Oni to vyrybařili všechno. To jsou šmejdi.
Jo, já mám nastavenou 15, sakra. Víc, kamarádičkové. Tady mám 30, ale. Tady mám taky 30. Hele, jak sklízejí už, tak to je krásný. Takže vlastně my budeme mít stejně, teď budeme mít to, teď budeme mít to. Teď budeme mít přece jídlo z toho spolíčka. Co to stojí? Jsem se nekoukal, dva kameny. Máme kameny? Ne. To je pazourek? To je pazourek. Kde mám? Nemám. Pojďte mi natěžit nějaký kameny. Teďka v rychlosti asi jenom. Kolik máme obilí? 20 obilí. Bouřka je. Wow! A jak zem... Zahrmělo a jak zemřel s stářím. A jak si vzali bohové. To muselo být jo, jako dost děsivý v té době. Taková nějaká obrovská bouřka. Jo, já nedělám ty nástroje, co? Tak jsem říkal, že budu... Co já mám za nástroje všechno? Nože mám pazourkový. Pěstní klíně můžu prodat vlastně. Tak, dobrá, příště. A... Ne, teď já jsem dělal oštěpy, vlastně oštěpů mám docela dost. Kam jedete? Kam jedou? To je obchodník. Aha, co jsi říkal, kam jedou? Kam ty mý lidi jedou? Je to obchodník. Jo, a my nemáme klády, proto nám nestaví opevnění. Ty krásu, to bude pěkně drahá sranda, ale... To bude pěkně drahá sranda, teda. Jedle. Jedle, pokácíme tě. Jeřáb oskeruše. Cože to dává? Jeřáb. Překvapivě. Čučka. Jsem si říkal, že máme nějaký divný strom. Je tady nějaký kácení? Ne, tady sběr větví. Tady je kácení stromů. Ale já nechci kácet úplně všechny jako stromy zase na druhou stranu. Ovšem, možná třeba ne u mě v okolí, že jo? Ale řekněme tady klidně pokácím všechny stromy na téhle části. Balgor zemřel stářím. Rip Balgor. Tady bych to mohl třeba zadat a oni tam budou jezdit s těma sáněma. Hele, tohle byste mohli taky sklidit, ne? Ať to máme. Co je na to? Jo, tady taky těžíme pazourek. OK, no. Už těžit za chvilku nebudeme. Ovoce se nám zase kazí. Aha. Maso se nám zkazilo. Jsme toho moc nenalovili teda. Na to, že jsem zadal hodně lovů, tak... Nic moc. Tamhle se nudějí, všichni koukám. Takže pojďme najít, co ulovit. Tebe? Proč ne? Ty jsi tady takovej... Mladá samice tady se furt potuluje. Tady jsou štěňata normálně vlčí. Oh, my můžeme chytit. Oh.
Schválně. To jsem zvědavej. Tam u toho někdo zemře asi, pravděpodobně. Velmi pravděpodobně. Ne, ochočuje. Mladý pes. Hele. Sop unikl. No a to je ten lov přesně automatický. To je... Jak je to tady s těma... Lov. Můžeme zadat. A oni budou lovit všechno. Schválně, zkusíme to. Jenže tady není co lovit teďka. Pst. Fakt, že ne, jako jo. Fakt ne. Tady jsou nějaký kočičky, ale to je všechno. Tady máme. To neukazovalo. Ne, on to neukazuje. Aha, já myslím, že to zvýrazní, a když máme třeba sběr něčeho, tak ono to nezvýrazní. Schválně, jo, tak to zkusíme. To by mě taky zajímalo, teda, jak to funguje. Tak, pojďte to... Ne, pojďte lovit 3. Jde jako někdo na to, nebo? Tady vypadá, že jdou. OK. A uděláme tady tohle to ještě... Draj zemřela stářím, ajajaj. On to nějak vymírá tady. Množte se. Sakra, vypněte prout, ať se můžou množit. Nazdar, Azraeli, čau. Máme nějaký ty? Máme 21 chleba, tak ty vyplíčka jako bohatě stačí teda. To vypadá. Stavba zdá se ani úplně ideální, jako to můžu potvrdit. Furt takhle. Ne. Prkínka, takhle. Syrové maso. A dáme takhle. Tady uděláme nějakou další bránu a uvidíme. 4 noví lidi se připojili, ojojoj. Wow. Jak jako se připojili? Neznáme vůbec. Známe je vůbec? No neznáme je vůbec. Co když jsou to nějací banditi z druhého kmene, ty co nás přepadli, co jsou nějaký zvědové špioni nebo cokoliv jako. Potřebujeme další sání asi. Máme málo sání. Pojďte stavit sáně, tak. Přiložte někdo tam dříví, sakrejš. Narodil, ještě se nám narodil nový člověk. Cizí kmeny se blíží, cizí kmen už tady byl, už na nás utočili Amazonky. Asi teda. A nebo feministky, těžko říct. Další nový člověk se narodil a do prkínka. Budeme potřebovat novou chatrč. Nové sáně, ale je to za 5, tak vidíš to, je tam, ale tady je nevidím. Jsou tady sáně, já jsem je tady neviděl teda. Pivo, Tady nejsou. Brána 5x. Spevněná brána. Vím, že můžu upgradeovat ty věci. Nebo musím stavět nový. To samý s barákama, nebo s těma stanama. Můžu jako upgradeovat, vyprázdnit obsah, recyklovat. Nebo budu muset postavit nový všechno. Jmenu 14 kožešin a jenom 5 vydělávaných kůží. To je docela málo, sakra. A nám se to tady všechno suší. Tak máme syrovej, nebo surovej. Co to bylo? Co to bylo, prosím tě, za skřek?
Syrový kůže, těch máme docela dost ještě, abychom... Nějakou sušičku možná. Chleba se nám zkazil. Ne. Ne. Sob unikl samozřejmě, to je prostě sušá kůže. Nám to vykácí. Obchodník dorazil. By bylo fajn, kdyby se šlo kliknout takhle na toho obchodníka a ono by vám ho to hnedka otevřelo a nemusel mi to jenom takhle přeto. Mosty, no, na to nemáme prašule. Kožešinový oděv si koupím teda upřímně. Tu slámu taky, to bude potřeba určitě. A zbytek na zbytek peču. Takže za 30, jo. Raz, dva a... Tři? Pravděpodobně. Co tady děláš? Oděv, ok, v pořádku. Kolik máme kostí? 39. Udělej mi 5 kostěných harpun, děkuji, ať můžeme... Ať je to rychlejc teda, ale... Tohle je taky pomalý, tak mi jich udělej 6. Udělej to ale 3x3 tady takhle a... Možná mi udělej jedno kopí a jeden luk mi udělej, ať máme. Zimu jsme přežili, easy peasy, chleba se nám. Skýty a v jejich čele, to nevím, neptal jsem se. Mrzklo se po nich oštěpy a šípy a nebyli rádi teda. Zajímavé, že začali stavit odsud. Ne odsud, kde jsem jim to zadal, ale odsud. Okay. My lord! To zní jak my lord, ale asi to nebude my lord. Suroviny se zkazily, chleba. To je tříslovina, to je tohle? To je tříslovina, ok. A třísloviny máme zase víc než dost, takže možná na to pečeme a pokácíme to. A je potřeba udělat Lebensraum. I když tady tohle to bychom mohli udělat sběr. Tak. Jo. Ale děti jak se činějí. Ne, nečinějí, to není dítě, tak nic. Kožešiny se nám tady suší, vydělávají. První známka nějakého opevnění. Hele, co tady vyděláte? Co jste tady zač jako? Co si tady jako... No, jsou vlci zase. Pojďte to ulovit, co je tohle z toho? Sob. To je náš pejsek. Tady někoho máme. Máme akorát tohle. To chleba jsme už získali. To je slušný. A není vůbec marný. Ty pejsci. Kolik máme těch bodíků? No máme dost bodíků, takže co si pořídíme teďka, to je otázka. Můžeme si pořídit lepší no, došky. Takže spoustu nových věcí budeme moct stavět. Což si myslím, že je asi ideální. Nebo domestikaci zvířat. Dáme tohle z toho. Dáme ty došky, to nám umožní spoustu nových věcí. Tkaní by jaký nebylo špatný, ale... No to prdneme. Prdíme. Tak, dáme tohle z toho. Došky odemčeno. Odemyká stavbu doškových staveb, které jsou odolnější, více pokračované stavby z kůží. Výborně. Dají se upgradeovat.
vylepšit naskladovaná chyše. Hurá, sláva, děkuji. Už jsem se bál, že to budu muset stavět znova. My budeme muset ale sbírat... máme plno prázdno? Jak jsme na tom se skladem a... jde to. My budeme muset sbírat tohle z toho. Já to zatím teda udělám asi růčo. Uvidíme. Myslíte, že mi na lyžáku dovolí vzít si sebou minerálky? Na lyžáku? Teďka na lyžáku? V březnu? Koncem? Začátkem dubna? Minerálky? Proč by ti nedovolili vzít minerálky? Proč to opevnění staví tak divně? Jde za veledaněk. Proč se nejdou najíst? A nebo se vyspat? What the hell? To je neskutečný. Bych mohl postavit aspoň ty brány, jakože... načrtnout zhruba kde, kudy, kam. Tak bude ještě jedna, ale tam ještě si úplně nejsem jistý. No jedeme 25. března. OK, na lyžák. Kam jedete? Do Rakouska nebo? Do Alp? Do Švýcarska? Nebo to tady ještě bude sníh jako na horách? No tam ještě sníh stále? Já nevím, já se ptám. Oho. Uhuhu. Ovoce získáno, znalosti odemknuty. Tak, první chýši asi upgradeneme. Máme bláto, máme nějaký, ale nemáme ho hodně. Takže to odemkneme, já to dám, to dáme. Dáme to automaticky teda. Dáme to sem a... dáme to sem. Výborně. Tak, lesní plody 1100. Tady na tom bude dělat jeden člověk a máme... bude chtít víc, dáme 20. Jo, to je u všech vlastně, okej. Okay. Je zajímavý, že to je u všech. Přitom ta ryba, když jsem jí dal jako novej, tak byla opět na 15.